Ve čtvrtek 3. září 2014 se na nádvoří Národního zemědělského muzea v Praze uskutečnil Biotrh 2015. Tato akce si klade za cíl prezentovat spotřebitelům nabídku českých bioproducentů, bioobchodníků a ekozemědělců. První ročník biotrhu byl naplánován pro Prahu, protože přes množství konaných trhů, ať farmářských, regionálních či sedláckých, zde chybí akce, které by se účastnili výhradně bioproducenti. Pro prezentaci takového projektu je ideální září, kdy probíhá informační kampaň Ministerstva zemědělství Září měsíc biopotravin a ekologického zemědělství. Na trhu představili svou produkci čeští bioproducenti a biofarmáři. Svoji nabídku zde prezentovali například producenti biopečiva, masných a zemědělských výrobků, suchých plodů a přírodních nápojů. Zejména ženy si mohly vybrat u stánku s biokosmetikou. Jsme tady s přírodní kosmetikou, hlavně především biosirupy a šťávy. A s řadou pro děti a pro maminky nastávající. Nejvíce kupují vlastně sprchové krémy, gely, i ty sirupy a dětskou řadu. Splnilo to vaše očekávání? Já myslím, že jo. Za celou firmu jsem tady spokojená. Každý, kdo se zastavil, tak něco koupil. Ale lidí je tady hrozně málo na téhle akci. Počasí je pěkný. Lidí mohlo přijít více, ale ještě uvidíme odpoledne, no. Tak je to fajn, lidi se ptají, ochutnávají, tak dobrý. Co nejvíce poptávají, co kupují nejvíce? Řekl bych, že od každého něco, no. Spíš ty zajímavosti, držková polívka, kde jsme dostali včera cenu biopotravina roku v kategorii živočišných výrobků, pak je zajímá konopná klobása nebo konopný sádlo, ale víceméně ochutnají, a, nebo samozřejmě ten náš hitlovečák, ančí biolovečák, ten žádaný dost. Biotrh je součástí měsíce biopotravin a koná se pod záštitou ministra zemědělství Mariana Jurečky.